Ahoj, lidé dobří. Zas už se pokouším o něco, co jsem ještě nikdy nedělala. Tady mám dortové oplatky, teda píšou dortové oplatky, ale to, no, píšou vánoční oplatky. Ale jsou malý, ale nevadí. Mně to bude stačit. Já si nejdřív nadporou tu oplatku, nechám trochu změknout a pak ji ostrým nožem rozpůlím. Je to docela rizikový, protože samozřejmě ty oplatky rády praskají. A teď ty poloviny zase budu takhle nad parou upravovat, aby změkly, abych s nima mohla pracovat. Rukou nešikovnou, necvičenou. Tak, pojď. A pokouším se dělat kornoutky. Tak, ještě jeden spolu uděláme. Hajs, hodný ho nepálí. No, prosím, kornoutek gotov. Kornoutky mám namotané, připravené. A tady podívejte, to je první, druhý, třetí a pak už ty další. Vidět začátek, no prostě jak vždycky říkám, cvik dělá mistra. Až budu dělat ten 150., tak ten už bude dobrý. Tady jsem si připravila robota. Potřebujeme si udělat krém. Navážila jsem si 120 gramů cukru. Tady mám želatinový stužovač, ale není celý. A ani nevím, kolik jsem toho odebrala, ale jenom asi trošku. A ten zbytek si myslím, nám bude stačit pro naši potřebu. Tak, teď ten cukr s tím stužovačem spolu zamíchám. To dělám proto, že ten cukr je krupice. A když to takhle smíchám spolu dohromady, až to budu přidávat,
Tak mám naději, že mi to neudělá žmolky. Mascarpone 250 gramů. Dám do robotí misky. Mascarpone je v robotí míse. Nasadím metlu. A prošlehám. Přidám celou jednu zakysanku. Celou jednu smetanu ke šlehání 31%. A zase prošlehám. Už to začíná vypadat krémově, tak jako poslední přidám ten cukr smíchaný se stužovačem. Máme vymíchaný, krásně hladký krém. Chutnala jsem, je výborný. Připravila jsem si jednorázový sáček se špičkou. Tak si ho naplním. Ještě jednu ruku potřebuju. Špička mě mezi tím zajela dovnitř. Tady mám ty moje kornouty a tácek na kornouty. Tak vezmu ten první, protože zase bude první plněný. Dobrý.
druhej. Tak ono to bude. Ne, že ne. Tak super. Kornoutky jsou naplněné. Zároveň jsem měla příležitost použít jednu z těch nových dortových špiček. A já jsem spokojená. Já jsem spokojená. A jdeme do lednice. Už je večer 10:45. Takže do lednice a pokračování zítra. Ahoj, lidé dobří. Včera jsme si spolu připravili tyhle kornoutky s krémem. Přes noc jsme je nechali v lednici. Teď jsem si připravila čokoládovou polevu. A jsem zvědavá, jak to bude. Čas od času tu polevu potřebuju promíchnout. Tak. Kornoutky. Očokoládovaný honem do lednice. Tady máme naše kornoutky.
hotové, z lednice vytažené, jen si na nich pochutnat. Někdo to používá jako vánoční cukrovičko, ale na vánoční cukrovičko mně to přijde docela jakože velký. Ale takhle, na neděli, mlsání ke kávičce, tak to bych viděla, to jo. Pořád hledám ten správný úhel, jak vám to ukázat. Tak lidé dobří, dobrou chuť.